Romana Stehlíková byla proti Belgii nejlepší českou hráčkou. Romano, po nepovedeném výkonu včera proti Ukrajině to dnes bylo něco úplně jiného, navíc proti Ann Watersové. Jak byste popsala ten zápas? Je pravda, že to byl úplně jiný zápas, byl to víc technický zápas, nebyl to tak tvrdý jako včera a jejich styl, myslím si, že nám vyhovoval, jak bylo vidět, mnohem víc než ten ukrajinský. Čím to bylo, že jste se dokázali proti týmu s takhle hvězdnou hráčkou prosadit? Tak dodržovali jsme všechno, co jsme měli, co jsme si řekli oproti včerejšku, takže tam to fungovalo docela. Co říkáte na to, že právě třeba Watersová, čtyřnásobná vítězka Euroligy, historicky nejlepší střelkyně té soutěže, se také věnuje té nové disciplíně 3x3? Tak asi se nudí doma s dvěma dětma přes léto, tak si šla ještě zapínkat 3x3. Jak moc velké povzbuzení pro tým je tohle vítězství nad favoritem skupiny? A tak samozřejmě hrozně velký, protože včera jsme z toho byli takový jako rozpačitý, ale musíme to zase hodit za hlavu, za chvilku máme další zápas, tak aby jsme nelítali někde ve hvězdách. Díky za rozhovor. Není za co, děkujeme.